Čau, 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 zdraví vás Kreske z YouTube a Čonu Borfana, s ním je tady další díl Skyrimu Hardcoreu. Dneska teda jsme na večeru u Talmoru a musíme se dostat, ani nevím teďko přesně kam. Samozřejmě to tady všechno prohledáme a sebereme veškerý zlato, který najdeme. Jo. Tak to jsem přesně nechtěl. Can't hide from me. O mě neví. Ale my už tady nebudeme dlouho. Sakra, on do mě narazil. Tak. Jsme tady udělali trošku bordel. A jdeme sbírat. Tohle chcem. Tady nám otevřel. Tohle chcem. Tady truhle už není nic, tady je zamčeno, jasně potřebuješ klíč. Takže moment, ale. My to vyřešíme takhle. Tady jsme sebrali talmorské oblečení, takže my si tady vezmeme tohle. Jakože nemůžou být zahozeny úkolové předměty, jo, tak to je pěkně hnusný. Těmhle dveřím potřebujeme klíč, tady máme chleba, nějaký sejra, tohle. Velký vak, brambora to nechcem. Tak, co máme tady? Kotlík. Tady asi nebudem brát nic. Vyřešíme utlumení. Přidáme napravačku. A vezmeme si tady svůj luk. Tak, tady určitě budou nějaké věci, které se mi budou hodit. Možná. Vidíte to? Oni tady mají normálně to připravený na to, až sem přijde člověk, aby se prostě si to vzal rovnou a... Lektvar lehkého kroku, prostě úplně nabádá, ne? Nabádá to k tomu, abyste prostě přesně věděli, co máte udělat. Tak, každopádně já chci ještě tady nahoru. Jsem si zase zneviditelní ti. Tady určitě najdem něco, co 11 zlata, málo celkem. Tady jako zpátky. Říkej, že tady jako není nějaký další talmorský hajzl. Asi ne. Nápoj síly, regenerace. Tady máme nějaký pečený. To přesně potřebujeme. Regenerace, grilovaný porek. Slabíjet. Nebeská klenba víno. Co pak máme tady? Neobvyklé chutě. Nějaký zlato? 3, skvělý. No, tak tady to moc není. Přesněji, tenhle to nejtemnější. Přesněji nic tady není. Ale nevadí. Takže my zamíříme tady dolů. Tamhle potřebujeme klíč. Tak, a tady... Tady zkontrolujeme ještě toto. Žehličku, vezmu si na něco žehličku. A jdem se podívat ven. Prozrazeno. Dobrý. To je talmorskští hajzlové.
se tady takhle hezky obejdeme. Takže já mám pocit, že tyhle ty Talmorové tak dokážou udělat sněžního golema a úplně s tím se nechci moc zahazovat. Mně bude končit neviditelnost. Já se tady schovám. Dobrý. Zatím o mě neví, zatím o mě neví. Kámo, tak seš ty normální. Nic si neviděl. Seš ty normální. Ještě někdo. Normálně teď ve mně zatrnulo, takhle se prostě prozradit, jenom kvůli tomu, že se podíváte do kapsy. To bylo hloupé, velice hloupé. Teď to tady budu muset sezbírat. Najít něco, co by se mi mohlo hodit. Tohle chci, to se mi líbí. Smlouvání, tak si vezmu. Tak, jste to tady celý rozházeli, ty varohovada. Jseš co? Tohle si vezmu, tohle. Gisur. Co jseš ty zač, Gisure? Tady tě položíme, posadíme tě takhle tady. Lektvar odolnost vůči blesku. A blesky. Moc ti to nepomohlo. Ale když už jsme tady, tak tady celý takhle prolezem. Lebo a jelikož. Jsou tady určitě, já nemám žádný šperháky. Tak to mi je velice, ale velice líto. Že nemám žádný šperháček. Kterým bych to krásně mohl vypáčit a říct si to. Tak nic no. Tak, prohledat truhla. Pátraní po dracích, aktuální stav. Dokumenty Talmoru Delfína. Co? Ulfy. Klíč od výslechové místnosti. Berem. Dobrý. Tady dolů ještě nechci, abych si chtěl podívat nahoru. Proč? Protože by tam mohlo být nějaký zlato navíc. Nic. No, toho zlata tady moc jako není, no. Dobrá. To fakt minimum. Jako, to jestli jsou Talmorové teda jako nějakým způsobem jako bohatý, tak úplně nejsou. Ale mohli by tady mít takovýho toho motýlka pěknýho. Toho mám vždycky jako radost. Ona je vlastně včelka a motýlek, myslím, že jsou takový lahvy. A já si to vždycky dávám do baráku jako takový zpestřeníčko. Ale to zlato fakt je jako ubohý. O! Trezor. Třetrný, tohle, no vy... Toto, třeba nebudou výhodnější. Tohle je pěkné. To se vyplatilo. Velký vak. Tady si vezmu i tohle. No a nic. A nic, dobře. Tady zaběhneme dolů. Tady dolů. Dáme si utlumeničko a najíme se. Tak. Krásně si doplníme HPčka. Dobré.
Halo, halo? Jste tu někdo? Tamhle máme talmorskýho hajzla. Takže co s tebou? Kam jdeš? Jdeš za mnou? Za mnou. Já to nebyl. No tak, teď... Teď mě bude trolit myš. To nebylo moc hezký. To nebylo moc hezký. Dokumenty S-Bern. Tak. Hej ty. Čekaj, moment. Tady se mi něco nelíbí. Dobrý, tohle si vezmu takhle. A co teď s tebou? I told you. I don't know anything else about it. What? Who? What do you want then? Yeah, sure. Okay. Come on, this way. I've seen the guards use it to get rid of bodies. It must lead somewhere. I damn well hope so. If it helps you twist them up, I'm glad to help. They're after some old guy named Esbern. Something to do with dragons. I gathered it from listening to them talk when they thought I was out. I've seen a guy in Riften who they seem to think is him. Not much to go on. I don't even know where he lives or his name, but they seem pretty excited about it. That's it. Now, let's get out of here. Whatever you want. But let's go, now. Listen up, spy. You're trapped in here, and we have your accomplice. Surrender immediately. Ví o mně, hajzlové. Or you both die. Never mind. Silence, I'm traitor. Dead already. Move. Death slowly. Is highly overrated. Cože? Jak to být? Jak to být? Easily blocked. Ah, behold the future. Behold the power! Sakra, tebe jsem chtěl ochránit jako. Tak to mi je líto, Malborne. Tak, klíč od poklopu. Další klíč od poklopu. Dobré. Tak to mi je velice líto, no. Tak jdem. Tak a slyším asi troly. Jeden troll. Kam utíkáš, ty hajzle? Hele, tam si asi neměl skákat ještě. Kam jdeš? To si děláš prdel. On prostě chcípne. On prostě mi měl říct informace a chcípne. Ale tak víme, že máme jít do toho. Do Riftenu a já dokonce už vím přesně kam, samozřejmě. Ale, pak to tady máme. Tohle se mi líbí. Než přišel věk lidí, to si vezmu taky, s dovolením. Brašna. Dobrý, děkuji velice, převelice.
Je mi líto, že jsem nedokázal zachránit ani toho našeho kamaráda, který mě dostal na ten večírek a ani tebe, ale bohužel stalo se. Tak. Dostali jsme se ven? Je to dobrý. Velvyslanec ty Talmoru. Tak teď se budeme muset dostat do samoty, která je tady. Ale to se dostaneme v dalším díle. Takže já vám děkuji za shlédnutí a uvidíme se nadále. Aha, čus.